Ahoj, já vaše zdravím a vítám vás u dalšího dílu. Ano, je to tak. Další díl ze hry MXGP 2019 a jsem ještě lehce nachlazený, takže doufám, že to bude v pohodě dneska. My zůstáme v Indonésii po minulém závodě, akorát jsme se přesunuli do Semarangu, protože ta leta dvojitá část indonéská, potom čeká už evropská opět část a to nikde jen než na trati v lokti. Ta minulá trať, ta se mi vůbec nelíbila, já jsem už to předesílá v tom minulém díle. A vůbec se mi tam jako nelíbilo, nějak mi to tam ne, nepadlo, nesedlo. Myslím si, že takové tratě úplně by neměly být součástí mistrovství světa, ať je to v jaký zemi chce, ale tady jde o tu trať. Bylo to namotané na a, takovým parkovišti, dalo by se říct, <ský�> nebo na nějakým rovným docela povrchu, nebo docela úplně rovným povrchu, kde byly nějak jako naházeny nějaký skoky, zatáčky, bylo to docela úzký. A já jsem rád, že i přesto, že zůstávám v Indonésii, tak trať na Semarangu je úplně odlišná a, a tady a, oproti té minulý trati, tak tady mě to baví hodně. I když je to trať s hodně velkým počtem skoků, ty skoky jsou docela dost vysoký a velký, takže na, na 250. Je to docela oříšek, to uvidíte konec konců potom sami. Je tam takový jeden veliký skok, který se nedá vůbec skočit, tady se nepovedlo ani jednou skočit na 250, takže uvidíme, jak, jak v závodě. Ale tady na Semarangu je to hodně velká zábava. To trať velice, velice rychlá, s velice uh, rychlýma úsekama. Ne, nejsou tady moc taky zatáčky, jako uh, ty prudké letáčky, kde se motorka skoro zastaví a pak se rozjíždí. Je to taky hodně táhlý, dlouhý, dosahuje vysokých rychlostí, takže tady na Semarangu se máte na co těšit. dáme a pane, jak dopadla kvalifikace? Vyhrál Jorge Prado Garcia, druhý Tomáš Olsen a třetí Tom Biel potom byl Ben Watson, Michel Evans. My jsme skončili až na 11. místě se ztrátou něco málo sekundy a půl právě na zmiňovaného prvního Jorge Pro Garciu ze Španělska, mistra světa pro rok 2019. my už máme teda rok 2020, takže všechno je otevřený, ale mám pocit, že uh, pokud teda Jorge pro zůstane v MX 2 což teda zůstává, tak opět bude mistrem světa. Že to kvalifikace na indonéskou velkou cenu na Semarangu, dámy a pánové, tohle to bylo pro úvod už klasicky ode mě všechno a my se jdeme činit, jdeme na start a jdeme si vybírat startovní místo. Tady budeme startovat vedle base Vasena a tady vedle té startovací uh, buňky, to je takový to místo, které nám defaultně nabídla hra, taky to rádoby nejlepší. No a pak už jsou tady asi místa po pravé straně, ale vidíte dost dobře, že uh, zatáčka, první zatáčka po startu je zatáčka doleva, takže my se spíš budeme spát co nejvíc tady doleva právě a vybereme si asi to, co nám nabídla samotná hra a to místo vedle base Vasena, a je tam potom Tom Vial po pravé straně úplně, jak můžete vidět, tady v rohu a ta startovací buňka. Takže já bych to asi využil a pojďme rovno na to a držte mi teda palce, a mi ten start vyjde, no a jdeme na věc. Máme tady další závod, zůstáme, jak říkám, v Indonésii, akorát se nám mění e, trať samozřejmě a to Semarang. Jdeme na věc. Opět jsem si tady nepochytil spojku. <laughs> Takový ten jeden z problémů, který já dost teda často teďka mám, ale vůbec to nevadí, a naštěstí jsem to stihl ještě nějak čas, čas zastavit a nakonec jsem teda ostartoval kolem toho 12. místa, což teda vůbec není špatný, ale tu spojku si tam budu muset teda hlídat. Já jsem zase dřív pustil, nebo pustil, dřív jsem si... Uh, chytil plyn než právě spojku, než, než mezerník, ale já spojku a dopadlo, tak jste mohli vidět, já jsem se popel dopředu, ale i přesto, že tady to do, dopředu, tak do toho žebříku uh, nemůžete v podstatě nabourat, což je taková výhoda a je to, je to tak, když teda zapomenete, tak uh, aspoň, aspoň, takhle. To je ten skok právě, o kterém jsem mluvil, tady to se to skáče na hranu, my jsme se teďka posunuli na druhé místo uh, za Maxima Reno a jenom abych to dopověděl, tak uh, budete se muset hlídat, no, vždycky zapomenu, nebo a ten plyn si chytnu dřív a už se to potom se mnou veze ale jak jsem říkal, tak hra je milosrdná v tom, že i když přesto, že popojedete, tak tak vás ten žebřík zastaví, ale ale potom když startovací zařízení spadne, tak vám spadne nikoliv se vám nezastaví o přední kolo což by se mohlo zdát jako docela nereálný, ale teďka mi to hrál v můj prospěch za což jsem teda rád. Dámy a pánové a my máme třetí místo teďka na nás, nás předjel Jorge Parado Garcia Uh, což uh, bude teda velik, velice těžký soupeř. A, a já teda uvidím, jak se mi podaří, i když přesto, že ta kvalifikace nebyla moc jedna z těch lepších, tak uvidím, jak se mi podaří obstát potom v závodě. jsme byli teda několikrát svědky, že uh, v tom závodě v tom závodě je to úplně něco jiného logicky a uh, já jsem teda sám, sám jsem zvědavý, ale pozor, Tom vyjel, Tom vyjel se teďka tady tlačí další jezdec s tovární kátem, takže já jsem se teďka propadl na čtvrtý místo, ale máme ještě dost času, teprve uzavíráme první kolo tady na trati v Semarangu v Indonésii a jak jste mohli vidět, tak tohle to bylo první kolo právě zmiňovaný a, a ty skoky jsou tady některý opravdu veliký a, a uvidím teda, jestli se mi podaří a, v dalších kolech skočit ten jeden ten velký skok, který tam je, který jsem nám tam ukazoval právě v tom prvním kole, který jsme teďka a, projeli, takže a, uvidím, ale myslím si, že úplně to asi možný tak není to skočit a... A možná, že by jsem si najel úplně, úplně zvenku, tak možná by to, možná by to potom dopadlo. Zkusím to teďka. Se tady podaří se mi rozjet úplně z toho vnějšku. O, problém je v tom, že tady je takový skok, který nás docela zpomalí. Já to teďka zkusím skočit úplně teďka na ten vnitřek. Ne, úplně ne, zase na tu hranu. I když to bylo lepší, jak to klo předtím tam upad. Chorche pro Gar Garcia, jak jste mohli vidět, já jsem se díky té chybě posunul rovnou teda na druhý místo. A už jsme zase za Uh, Maxim Renoem, což je teda super. A uh, Maxim Reno teda tady má ve hře výborné výsledky. Uh, teda v reálném jezdění jezdí vidět zádu, ale, ale tady ve hře má výborný výsledky, Maxim Reno, týmový kolega tady uh, Michele Sarvelina Tak a další, další tady úsek. Uh, tohleto místo není moc moje oblíbený. Tady je takový. Tady taková dvojtá stopa, teďka zkusím právě ten vnitřek, který i zvolil Maxim Reno. A nevím úplně, co je rychlejší, nepodařil se mi na to přijít. A tady Maxim Reno, opět chybička na výjezdu. Takže jsme ho zase malinko dotáhli a teď to zkusím tady na vnitřek. Podaří se mi to, ne, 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 málem pozor, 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 pozor. Málem přišel pát, já jsem se tam, má jsem se tam málem přetočil, opět to zase Maxim Reno vrací. Takže teďka tady jsou, boj, ježíš, Maria, pozor na to. Teď bychom nechtěli úplně upadnout, necá minuta a půl do vypršení času limitu, máme tady veliký, veliký souboj s Maximem Renaultem z Francie. No a to vypadá za náma, já jsem to tam nestih, nestihl, jsem to tam přečíst, ale je tam za náma menší náskok, ale teď mi zase Maxim Reno odjel, tam jste mohli vidět veliký, veliký souboj. No a já jsem tam neměl daleko od páru, teda, je, když má nepozor, pozor, pozor. a ah, teďka tady chyba, teďka tady chyba. Hodně plynu a malinko mě to hodilo do strany, já už jsem tam vyjel z trati a hra mě vrátil zpátky. Čtvrtý místo teďka momentálně, ale aby jsem se vrátil k té situaci, která tam nastala v tom souboji s Maximem Renoem, tak já jsem tam neměl teda, neměl jsem tam daleko k pádu, jak jste mohli vidět, několikrát. A naštěstí jsem to ustále potom přišla ta chyba do té zatáčky, nebo do toho kopce do té zatáčky, do té první zatáčky. A potom startu, co byla. Maxim pád, Maxim pád, takže na první místo se teďka probojoval Tom Vy, ale jsme opět druhý, takže je tady hodně, hodně chyb od našich soupeřů a nám se daří zatím toho využívat velice, velice dobře, což je teda super. A díky těm chybám já se stále držím okolo toho druhého, třetího místa, na to první to zatím teda nevypadá, ale stát se může cokoliv, no a a opět je první teda toma, do, to, domácí, tovární, tovární, domácí jezec Nikoliv, ale tovární KTMK. Ale v, v, rukách Nikoliv teda Jorge Pardo Garcia, ale v rukách Toma Vialeo. Vy jste mohli teďka právě vidět, že nám vypršel časový limit a že nám budou zbývat tady je pár zatáček a poslední dvě kola prvního závodu tady na Semarangu. No a já se zatím držím, jak můžete vidět, velice, velice úspěšně kolem toho třetího místa, což je teda super a vůbec jsem to teda nečekal. Já jsem si říkal, že ta kvalifikace je rástý místo, tak jsem si říkal, tak nějak no, kolem té desítky, možná to bude stejná situace jako právě v Kegumsu, kde se mi nedařilo prokousat se taky dopředu, ať jsem teda za to tahal, jak jsem mohl, tak tady útok na první místo, ale já si se tady podaří to otevřít hodně a to mi tom věl uh, pochopitelně vrátí. Já jsem si tak jako říkal, abych um, to dokončil samozřejmě. Hodně často se přerušu, to jsem si teďka toho nedávno všiml, když jsem stříhal videa. Uh, tak, abych to dokončil, tak uh, v Kegumsu se mi tak jako stalo, že ta, jak jsem za to mohl tahat, jak jsem chtěl, tak uh, nedařilo se mi to dostat víc jak na nějaký to devátý, desátý místo. Pak jsem tam dokonce skončil i pod top desítkou, jedenáctý mám pocit. Tak jsem si jako říkal, že by to mohla být ta samá situace, ale je to úplně co jináčí, ale i zase to musím rozjet tady skočil ten velký trojak, kde mi teda chybí malinko, ale teď by se dalo, dali mi a pánové říct, že jsem to skočil, i když mi tam lehce odskočila ta motorka, což nám dalo teda uh, najevo, že to nebylo ten dopad úplně tak ideální, tak dalo by se říct, že to byl můj nejpovědenější teďka skok, který jsem já zajel, jak v kvalifikaci, teď, tak teďka v závodě, takže super, já si budu menší náskok. Uh, pak se tam míchá, jsme mohli vidět na grafice Ben Watson a Matis Boyserme, teďka tam je na čtvrtém místě, ale pět se to tam míchá, Matis Boyserme na třetím, čtvrtém místě podle grafiky. Takže ale nám se teďka podařilo odjet, což je teda super. Což je teda super, několikrát se opakuju, ale dámy a pane, já jsem tady to vůbec nečekal, že bych tady uh, právě v Indonésii na Semarangu mohl mít takhle dobrý závod. Zatím teda musím zaklepat, abych to nezakřik. což už se nám taky několikrát vymstilo. Ale je tam pak baz, baz, Vasen, jsou tam jezdci, kteří úplně nejsou součástí každý závod teda ty top pětky, nebo na toho tři, to prvního, třetího místa až teda, ty top trojky, abych to řekl úplně přesně. No, my budeme že to posledního kola, což teda nám dává najevo jednu jedinou věc, že teďka za to budu muset pořádně vzít a ještě si vybudovat nějaký ten náskok dobru, teď jsem to skočil možná trošku víc, ale vůbec to nevadí, ustál jsem to, ten to tady zavřel, ale Uh, možná trošku zbytečně, mohl jsem tam využít ten vnějšek za sebou. Nikoho jako v blízkosti nemám. Tak teďka tady ty skoky, ty boule, který tady vedou a potom zase nás tam za choku bude čekat ten veliký skok, ten veliký trojak, uh, který mi tam dělá malinký problémy, ale kolo předtím se mi ho podařilo skočit velice dobře, jak jste mohli vidět, takže teďka to zkusím taky rozjet to pořádně rychle tady mít ten výjezd zatáčky dobrý a hradka plnej plyn a Spíš to tady skočí na ten vnitřek. No a teďka, teďka to bylo, trošku slabší teda. Ten skok předtím se mi poved, poved, líp, no. Ale nevadí, nevadí, zatím to teda skáčem nějak obstojně, že nám tam nehrozí žádný ten pád, takže to je super. No a poslední kol tady na Semarangu, my si možná jdeme pro 25 bodů. A jak říkám ještě jednou, vůbec jsem to nečekal, vůbec jsem to nečekal. Opět jsme svědky toho, že kvalifikace neznamená vůbec nic, dámy a pánové, vůbec nic i z posledního místa, teoreticky teda, <laughs> můžeme vyhrát. Tak teďka už si to jenom povídá, vidíte, že tady na trati už jsou a věty koleje, což na to si budu pozor, na to si budu pozor, to by se mi mohlo taky vymstít nějaká ta by mě mohla kopnout a opět přetočit a pochopitelně bych upad, takže bacha na to. No, tam, ale tam se nám pere vzadu za náma uh, francouzský duo Reno a Boys Rame. Je to teda veliká francouzská bitva, ale my už to dovezeme do cíle, já pavím, my to dovezeme do cíle, nás tady čeká poslední skok a, a my si jedeme pro 25 bodů, rovná se vítězství v prvním závodě na Semarangu, což je teda super a připočítáváme si další vítězství v závodě, nevím konkrétně kolikátý to teda přesně úplně je, ale ale je to teda super, takže vítězství v prvním závodě v Semarangu v Indonésii. A my jsme to měli kompletní, druhý skončil Ben Watson, třetí Maxim Renault, čtvrtý Bas Vassen a pátý Michel Evans. Austrie, Jorge Pro Garcia, na největší soupeř celkovým pořadí až na šestém místě, takže tady jsme na něj najeli, jak můžete vidět, 10 bodů, protože on získal 15. No. Jdeme na druhý závod, protože je to tady super a vypadá to, že by se mi tady mohlo dařit. Zatím to tady vypadá následovně podle toho, jak dopadla pochopitelně první jízda, tak takhle to vypadá i uh, zatím teda celkově, ale rozhodne se teda v druhém závodě, jak to teda dopadne pro tu tu velkou cenu tady v Indonésii, v Semarangu. Uh, fakt opravdu hezká trať, musím říct, že se mi tady líbí a že určitě se tady zajedu i za kamerou, možná teďka potom, až dojedu tady ten závod na, na YouTube, tak možná se tady ještě zajezdím uh, pár kol, to se ještě uvidí, no ale to necháme stranou, to není vůbec důležitý, dáme a pán nás čeká druhý závod, první závod jsme teda vyhráli, super, máme odškrtnuto a jdeme se vrnout na ten druhý závod Semarangu a uvidíme, možná to vyhráme celkově, je to tady dost dobře našlápnutý, takže jo, jdeme na to. Pozici startovní asi necháme úplně stejnou, akorát si budu muset pohledat tu spojku, kterou musím teda zváčknout dřív než ten plyn, <laughs> to si musím zapamatovat, ale to už snad teďka, to už snad teďka dám. Takže dáme a pane, druhý závod, pojďte mi držet opět palce, vás poprosím, ale to už asi je úplně automaticky z vaší strany, to si myslím, že nemusím připomínat. Druhý závod je tady, jdeme utočit na celkový vítězství a na zvýšení bodového náskoku v celkovém pořadí a v MX Vojkách. Tak teďka už jsem si to podržel, a teď jsem ten mezerník zmáčk dřív než ten plyn a Pojďme to odstartovat a je to tak, no, malinko se tam zaváhal, ale ten start i přesto, že byl uh, tak jako na dvakrát, tak možná tady útočím na hall shot, ale mám to hodně otevřený, ne, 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 to se mi nepodaří, to se mi nepodaří, byl tam první Jorge pro Garcia, ale my jsme tomu whole shotu teda neměli vůbec daleko a už jdeme na prvním místě, takže i přesto, že se tam vystartoval dřív, pak jsem zase chytil spojku, abych nenaboural do žebříku a vystartoval jsem tam, jak se říká, na dvakrát, tak i přesto se mi ten start docela podařil na podruhý a a malinko chybil do whole shotu. teď se mi tady vymstila ta uh, špatná startovní pozice, která tam byla, kterou jsou tam měli, uh, bohužel to je 11. místo, ale uh, kdybych tam byl trošku ještě víc zleva, tak si myslím, že by tam byl whole shot. myslím si, že jo, 100% za to dám ruku do vohně, že by tam určitě ten whole shot byl, no ale to vůbec není podstatný teďka už, protože důležitý je, že my jedeme na prvním místě, a jedeme, teda útočíme a jedeme, pochopitelně. A pro celkový vítězství na semarangu, ale pozor, nesmíme předbíhat. Máme teprve za, sebou ani necelý půl kola. A můžeme teda ještě určitě spadnout, můžeme třeba zase se respavnout, co se nám stalo v tom prvním závodě. A ještě ten otevřený, ale já se půjdu soustředit teďka na nějaký ty konzistentní kola, aby, aby jsem si zase vybudoval nějaký ten náskok. Konzistentní myslím tím bez chyb, a nějaký to plynulý kolo. Uh, takže uvidím, jak se mi to teď, teďka teda podaří. Tratě zatím srovnaná s kolejí, takže si můžu volit úplně stopu, jaká mi přijde vhod a jaká teda zrovna na mě vyjde. Ne, vždycky se to podaří teda. No, ale kdo je pak za námi? To by mě zajímalo. Je tam Tomášer Olsen z Dánska. Náš týmový kolega, konkrétně teda. Jeden z těch týmových kolegů, druhý týmový kolega. A ještě jedno připomínám, je Jet Beaton z Austrálie. Takže tady teďka... Husqvarna tovární má zastupení třech jezdců. Což jsme my, Tomášer Olsen a Jet Jet Beaton. No ale víte, Tomášer Olsen se na nás dotahuje, takže tady není vůbec nic jistýho. Já tady vždycky volem ten vnějšek, nechci sem, je tam úplně, a to není dobrý, to není dobrý, je tam kopla. je tam kopla ten nájezd, možná i nějaká ta kolej už a rád jsem zase propad na třetí místo, což není teda vůbec dobrý, tady na něj útočí Bas Vasen. Vpět tady ten velký skok, ale tady má umělá inteligence, mi přijde malinko problém. A byli jsme i svědky v prvním závodě, že se tam hodně často padá, takže... teď jsem toho využila, a vrátil jsem se zpátky na to první místo. No ale tam, tam úplně jako jezdci nemají úplně naruží ústa na tom trojáku a, a vypadá to, že jak to tam hodně spou do toho prava, tak uh, tam se přesně stalo to, co mě, ty dotáčci že tam nabourají do toho baneru a a tím se způsobí páta, a tím nám teda umožní se posunout na první místo. Já jsem se tak jako malinko pousnul, protože uh, tak jako škodolibě možná, ale, ale zase, zase díky tomu my jsme, my jsme se posunuli zpátky na to první místo. Hlavně pozor na ty bannery, no, ty jsou hodně zlověstný a už i v minulých závodech, uh, už i v minulých závodech, to nebylo s ním úplně dobrý a nejsme s ním moc kámoši, protože třeba teďka jenom si tak jako Matěj vzpomíná, uh, Matěj, no, ono to není zas tak dávno, ale těch závodů je opravdu hodně a těch videí, co jsem uh, natočil, je taky dost, takže je občas problém si vzpomenout, co se kde kdy, kde, kdy stalo. Ale vím, že třeba banner nám ukázal svou tajnou stránku uh, v Kegumsu. Potom tom startu jsem tam mohl být kolem té trojky, ale nakonec, jak jsem tam naboural do toho baneru, tak jsem se odsunul až kolem té desítka a pak už jsem to nestal. Takže to teďka je jenom taková malá zmínka, že se nám to nestalo poprvé a asi pravděpodobně úplně ne takže ty banery tady, no, reklama pro sponzory dobrý, ale pro nás jako pro nic moc, teda nic moc. No, necá minutka do vypršení časového limitu, jak můžete vidět, teďka tady zkusím Mm, tak ne. A, tak ne, a byl to přesně ten důvod, proč jsem sem nechtěl víš, protože jsem se přesně bál toho, že za prvý mi nepřišlo úplně, že to tam je rychlejší a za druhý jsem se bál toho, že mi tam uklouzne přední kolo. Takže opět teďka tady možná budeme doufat, že tady jezdci před náma spadnou na tom jejich uh, velice záhadný místě, ale asi se to tak nestane. Teď, teď ne, teď ne, teď to tady projel Bas Vase vlastně na tom vyjel úplně v pohodě, ale upad Mikele Servelin za náma na čtvrtém místě. Týmový kolega Maxima Renoa, který jeden čas i vedl, v prvním závodě, který jsme tady mohli vidět a, a já teďka tady opět si beru své první místo zpátky a moc času mi na to už nebudu, protože 15 sekund do vyprší časový limitu, dá se předpokládat že a, to stihnem, nebo tak nestihnem a stihneme dojet do poslední dvou kol, že ten časový limit vyprší pozor, pozor, vyprší než mi stínem přes další kolo ano je to tak, právě teď se tak děje takže jsem se tak úplně nemýlil, dalo se to lehce odhadnout, protože ještě nás bývá docela dost velká část do, do, cíle, nebo do dalšího kola. A tady se snažím marně zatím teda útočit na Toma Vělého, na KTMC, na Francouze. Vypadá to, že Francouzové tady mají docela dost sílu, jak Matis Boysrame, tak třeba Maxim Reno. my teďka malinko tom, tom, Věl odjel, takže... Bude na to ještě dvě kola. Ho předjet. A je to tak, to se právě teďka bude dít. Ano, je to tak poslední, jako lá, do posledního závodu a do celkově konce Velké ceny Indonésie, nebo do té indonéské štace, ale do velký ceny Indonésie na Semarangu. Takže pojďme se o to pořádně zakousnout, jak já říkám, s oblibou a, a pojďme ještě teda. I když bychom třeba teďka skončili druhý, tak celkově celkově vyhrajeme tuhle tu Velkou cenu na Semarangu, protože úplně nevím, teď byl Tom věl, ale druhý asi nebyl úplně, mám pocit. Kdyby teda Tom Vial, druh Kdyby teda tom Vial uh, vyhrál, myslím, skončil na druhé místě, tak vyhraje celkově Tom Vial, ale myslím si, že to úplně tak není pravda, že Tom Vial nebyl druhý, v první rozjížďce. Tak, teďka tady opět ten troják, který se tady každý kolo snažím natáhnout, co to jde, ale uh, nedaří se mi ho skočit uh, vůbec čistě, i když jenom se mi to teda podařilo v tom prvním závodě. Tak od té doby, doby se to ještě se mi nepodařilo zopakovat vůbec a ten rozjezd tam potřebuje být úplně, úplně ideální. Bez sebevenčí chybičky na tom výjezdu z zatáčky. A vy můžete do na té mapě vidět, že no, já ty jezdce mám nalepený na blatníku a stále je ještě ve hře. Třetí místo, čtvrtý místo už je, už je odjetý, a tom věl opět další útok, tom byl další útok na mé první místo. A to jsem, to jsem ještě z těch nějak docela dost úspěšně odrazit, takže Pokračuju stále na tom prvním místě. Tady jsou docela větší koleje. Pozor na to, ať se nepřetočíme. Teďka to bude chtít velkou soustředěnost, protože Tom nám tam ještě ukázal svůj oranžový blatník, který teda umí být dost, dost V <laughs> posledních kolech nám ukazuje, že ještě vůbec nic nezdává. Jsem teďka tady vyl uh, trochu víc ztratil, ale stihl jsem to vrátit zpátky, že ještě hra nezahlásila, že Uh, jsem vyjel úplně ven a poslední kolo, poslední kolo na seba ranguje tady druhý druhého závodu. Zároveň je teda dost velký soupoj, je o to druhý místo, jak jste mohli teďka v nějaký minimapě, která je teda pro nás dost důležitá, protože je, občas teda lifetiming je zmatený a ukazuje informace, který ukazovat úplně by neměl. Tak uh, teďka, teďka tady minimapa nám dává hodně velký obrázek o tom, co se děje za náma. Opět jsme teďka malinko cukli, takže to je super. Já jsem teďka tady zvolte Voltevým takže dá se počítat s tím, že teď ten, teď ten dopad tady nebude úplně... I když, jo, jo, jo zdalo se, že teda jsem se rozděl uh, pomalejš než v předešlém kole, ale i přesto se mi to podařilo teda skočit líp, což teda jsem malinko z toho udivený, ale je to tak. že jeden z těch podařenějších dopadů na tohleto velkým trojáku. No a už se těší na 450 -ku. Už se těším na 450, protože tam, dámy a pánové, tam to jde skočit úplně krásně, čistě. A na 450 se ten skok vždycky užívám. Takže to se těším na MX-1. Potom na tuhle tu trať, kde s těma skokama nebudeme mít žádný problémy. A vidíte, že teď jsem si vybudoval a, trošku větší náskok, který se mi hodí do závěru tady toho závodu. Tak, teďka tady pozor ty kole, já už je to docela rozrytý už. No, ale to vypadá, že už by to mělo klatnout, pokud teda neudělám žádnou chybu. Což už si teďka hlídám, takže... Neměl bych, neměl bych. Tak jo, poslední tačka a ještě pak jeden ten skoka my teda vyhrajeme, my teda vyhráme oba dva závody na SEMA rangu. I když se tak nezdálo po kvalifikaci, tak dámy a pánové, vy vítězíme v obou dvou závodech a opakujeme tak trošku situaci s Chantalu. I když tam to bylo ještě podařenější o to víc, že jsme vyhráli kvalifikaci a získali hošoty, ale těma závodama jsme to napodobili. No a já vyhrávám i druhý závod a jsme to měli opět kompletní, tak musím říct, to bych nebyl já, abych neřekl pořadí. A druhý Tom Vial, třetí Bas Vasen, čtvrtý Alvin Pátý uh, Watson, Ben Watson, šestý Jago Girtz, sedmý Michele Servalin, osmý až osmý Jorge pro Garcia, takže pro Jorge pro Garcia, netolik podořená velká cena, že opět na něj něco najedeme. Devátý náš týmový kolega Tomáše Olsen a desátý Konrad Mýs z Velké Británie. No a je to tak, my vítězíme, pochopitelně, logicky, by bylo to tak jako očekávaný, že když získáme obou dvou závodech 20 pebelů, že získáme play počet 50, takže jsme vyhráli velkou cenu Samarangu, super, opět si odškrtáváme další vyhranou velkou cenu. Druhý skončil překvapivě Bas Vasen ze 38 bodů, stejný počet bodů měl uh, Ben Watson, ale ten měl horší druhou jízdu, čtvrtý skončil Tom Vial, 35 bodů a až... Uh, Pátý místo Jorge Garcia jenom podotýkám, jenom 28 budu. Pojďme na stupně vítězů a zvednout vítěznou cenu nad hlavu opět v dalším závodě. To je super. Tady to je, stupně vítězů. No a my se budeme těšit my se budeme těšit do dalšího, na další velkou cenu, na 13. velkou cenu, no opět nějaký prestiže, nějaký bodíky navíc, to se bude hodit do další sezóny určitě, no a pojďme se těšit, dámy a pane, na velkou cenu České republiky, dámy a pane, dolokte, někdo z vás mi tam v komentářích psal, že se na to těší, já se na to těším taky, že dámy a pane, další díl, velká cena České republiky v lokti, naše domácí velká cena, trať, kterou mám blízko svojí domoviny, takže a, tady se sem hodně těším, násil, se sem tady hodně závodů, moji uvozovkách jezdecký kariéry, reálního závodění podotýkám. Takže tak se se budeme mě těšit. Mějte se krásně, dámy a pánové, užívejte života. Díky za pozornost a naslyšenou příště v České republice v Lokti. Ahoj, motokrosu zdar a naslyšenou příště. Díky za pozornost.